My jsme se tu dneska sešli u příležitosti oslavy narozenin tučňáka Humboldtova Karlíka. Vidět ho můžete s chovatelkou Helčou Rosypalovou. No a na Karlíka se přišla podívat i celá škála novinářů. Až tučňák je opravdu celebrita. Tady už má Karlík připravený takový symbolický dárek. Bydlí se tady u nás v zoologické zahradě. Jeho rodiče jsou Květák a Kropenka, kteří tady kdysi žili, ale už bohužel nejsou už starý a nemáme je tady. A Karlík je zasloužilý otec, odchoval tady vlastně 15 mláďat. Většina tady není, po něm vlastně zbyli tady pouze 2 tučňáci, ostatní šli do jiných zoologických zahrad a zbyl tady po něm Jágr a paní Franťová. Můžu vás poprosit jenom na mě jednou se podívat a usmát se? Děkuju. Tak vy určitě neváhejte a přijďte se na našeho Karlíka podívat. Rozhodně to stojí za to.